Vážení a milí diváci, vítejte u další reportáže internetového zpravodajství Hulín Online. Středisko volného času v Hulíně nabízí dětem, mládeži i dospělým pravidelné zájmové kroužky, příležitostné i prázdninové akce a činnosti. S plánem na nový školní rok nás seznámí paní ředitelka Jitka Zachariášová. Paní ředitelko, seznámila byste nás s novinkami, které si připravilo středisko volného času na nový školní rok? Tak na nový školní rok vlastně začali jsme od 1. září. Školní rok je 2016-2017. Jak už víte, tak děláme zájmové aktivity, jako jsou kroužky, ale samozřejmě i příležitostnou činnost. Kroužku máme velkou plejádu samozřejmě, výběr ze společenských věd, tělovýchovy, taky technických věd, takže si můžou vybrat ze širokého spektra vlastně naší nabídky děti předškolního věku, školního mladšího věku i děti samozřejmě starší. A co teď do nejbližší doby připravujete? Tak jako první největší, tak nebo taková větší akce nás čeká 1. října, to je v sobotu, to je taková novinka, co si děvčata tady vymysleli, den první pomoci, protože jsme zjistili při letní činnosti, že některé děti neumí ošetřit svého kamaráda, takže si holky připravili takové dopoledne pro rodiče s dětmi, plné kvízu a zdravotní výchovy, budou tady i hasiči, takže bych chtěla všechny pozvat. Další pěkná akce, kterou máme teda již tradiční, je Drakiáda na podstávku 7. října, no a potom světilkový průvod tradiční s knihovnou, s městskou, s kterou jsme se v loňském roce dali dohromady a pořádáme to vlastně společně. Ostatní akce připravujeme podzimní prázdniny a všechny akce, které vlastně středisko volného času nabízí, tak si najdete na našich web stránkách nebo na Facebooku. Všude máme vylepené různé letáčky a děti jsou vlastně seznámeny tady s těmi akcemi i ve škole.